More, tak co si tak uražlivý? Pojď dovnitř, zima venku. Naberu ti polívku, však nic si od rána nejet. Co si takovej? Co si celá máma? Dám ti najíst, doma si nic nejet. Co si takovej? Fakt, pojď, dám ti najíst. Však jsem jedl v práci, čínskou polívku. A to ti stačí? Na celý den čínskou polívku? Hele, tam mi žena dělala, polninu mi tam dělala s masem. Mám tam plněný papriky. Rezánky jsem tam dělala, hele, pojď se najíst. Mně se nestyď. Hele, my jsme si mé rodina a ty mě se stydíš? Ty jsi Dilino. No, já vím, o co ti jde, ty se štítíš od mojí ženy. Ale ona si ruce myje. Hele, on nebuď takovej zacatej. Pojď se najíst honem. No, tak jak? Půjdeš se najíst? Já jdu pryč. Já tě je budu Jak kam jdeš? Však jak jsi hubenej? Celý strapenej si. Neutíkej nikam. Tady může být u mě. Zapnu ti PlayStationa. Co jsi takovej? Nenuď mi to, já u vás nechci spát. Vy tam máte ploštice, pušuma máte baráku. Už tam, fakt tam nejsou už. A pičoviny řešíš, proč to řešíš? Pojď se ke mně najíst. Hele, já tam mám dobrou polívku, jsem ti říkal. Hej, já jsem tě porodil, já tě mám rád. Fakt. A co mám dělat? Normálně se ke mně přijít najíst. Ty to normálně nechápeš, že mi normálně merav. Když tě takhle vidím se trápit. Chápeš, že já tě mám rád, ty jsi moje miminko? Hele, pojď se najíst, ti říkám. Nedělej mi to. Fakt. Aby si chcípnul do rána. Ale to bych zkazil Vánoce. More, však je léto.